Dobré odpoledne vám všem, kteří jste se rozhodli strávit i společně s námi. Já jsem rád, že jste přišli. Rád bych vám za to poděkoval. Mé jméno je Josef Mladý a myslím, že se ještě uvidíme, uslyšíme. Budeme si povídat o tom, co je dobře, co bychom chtěli všichni změnit a co byste hlavně měli chuť změnit vy. Rulík Karel. Rulík. Znám vašeho bratrance Zlomocného. A tropa byla dena. Vidíte, co, to nám rovno a latina a to je ono, tak to má být. Tak Karle, já vás tady u nás vítám, bych ještě dal tady možnost spolusedícím, to zní divně, aby se taky představili a pozdravili vás. Dobrý den, já jsem Marcela Rouč. Dobrý den, já jsem Petr Havlík. Jste spokojený se současnou politickou situací? No, teďka moc ne. No jinak jsem zdravý zatím, teda je na svý stáří, což je taky plus. No a jestli ještě vylepšíte tu politiku, no, tak budu spokojený. A když říkáte vylepšit politiku, jak byste si to představoval? Co vás jako... No, aby tam byli solidní lidi. Aby tam byli solidní lidi. A o tom právě tady to setkání s vámi je? My je chceme najít touhle cestou. Teď se to všechno nějak tak rozplyzlo, že si myslím, že nová strana by ta by byla dobrá, která by byla věrohodná pro lidi. Dobrý den. Ježiši, to je superstar. Teda to jsem tady asi špatně, já jsem přišel na občané.cz. Příjemné odpoledne. Dobrý den. Já se jmenuji Josef Mladý, mohl bych znát vaše jméno? Moje jméno je Michal Novák. Myslíte, že byste byl dobrý politik jako takhle? S určitým počtem zkušených lidí po mém boku by určitě to nějak šlo. Čili máte pocit, že to, co teďko, jak se teďko tahá za ten volant, že to není ono? Myslím, že určitě to není ono. Myslím, že určitě, nebo vím určitě? Vím, že to není ono. Tohle je krásný. Není to ta správná cesta. Zkuste nám o sobě něco říct. Studujete, pracujete? Studuju ekonomickou školu v Pardubicích. Dostanete se mezi zákonodárce. Co udělat v první řadě? Tak v první řadě soustředit se... na to, kdo vlastně v té straně je, že tam jsou vlastně furt ty samý lidi. Něco se tam děje, není to dobrý a každý za to prostě viní toho předsedu. To je sice strašně krásný, že předseda jde pryč, třeba i místo předseda, ale ty poslanci, co tam prostě byli a jsou, tak tam zůstanou, který dělali problémy už v té předchozí vlastně části strany. Takže já vám moc děkuju za to, že jste přišel a pevně věřím, že se ještě uvidíme. Nemáte zač. Naschledanou. Děkujem moc. Začátku jsem byl teda nervózní, to je každopádně přece jenom ne každý den na mě svítí kamery a povídám do mikrofonu, ale pak už to šlo. Je vidět, že se mu něco nelíbí a je ochoten pro to něco udělat, takže to je dobrý, to je určitě dobrý. No a mně se líbilo i to, že vlastně on dokázal některé věci pojmenovat. A co se týče takového stylu projevu, tak on byl naprosto kultivovaný. To, když člověk srovná s některými matadory české politiky, tak to jsou burani páté cenové proti němu. Klobouk dolů. Mně se taky líbí. No já myslím, že o něm ještě uslyšíme. Super občané, super občané.